často dostávám otázku, co to je to BDO. A mně se dneska hrozně moc líbilo slovo člověčina. To je víc jak 500 lidí. A mě to s nima strašně moc baví. Já se hrozně moc těším na to, co spolu dokážeme a jak budeme pokračovat. BDO samozřejmě přeju zářnou budoucnost. Já se cítím jako integrální součást BDO, cítím BDO, že je součást mě a tím BDO žiju a doufám, že to tak bude i do budoucna a že tomu BDO se bude nadále dařit. A ty lidi, byť ta technika nás možná válcuje, lidi pořád budou to hlavní. No samozřejmě výborní lidi, hodně spokojenosti a krásní klienti.